Tady vám představuju 3 vepře, pardon, to kámo. Neboj se, pojď sem, no. Ty jsou další 2. Hoši, pašíci, pojďte sem. No co to tam? To jsou praštejšinky. Čau, dívej se. Hele. Čau. Teď švachta. Tady můžete vidět prasata v přirozeném prostředí. Ano. Že? Prasta. Hele, ruka. Dějte. Ruka. Jestli se mi na něm poblížeš. Čau. No, ty jsi... To nebylo moc pěkné. Čau. Hele, ruka. Tak. S Bohem, prasečínci.